Tak čo, to je detaľke Michal, vítam vás u pokračovania jednej mapy, ktorou som dřív natáčal, je to tá druhý díl adventúry. Teďka som mimochodem dotočil ten první díl, ty adventúry, čo dneska máme 29. listopadu, 3/4 na 2 odpoledne, a ja som sa rozhodol, že tenkrát som tam už nešiel potom do tých bonusov, že už som natočil přes hodinu, tak som to vám říkal, že to niekdy inde dotočím a rozhodol som sa, že dneska to udělám, takže tady tu mapu som měl, už mám... Pardon, teď jsem si schodil mikrofon. Říkal jsem, že tuhle mapu už mám natočenou a nemám tam dotočený tu poslední část, ty bonusy, ale to dotočím právě dneska, čili já si pustím stopky. Tak, stopky běží. A já pustím F5 a tady tak teďka vyhážu tady ty věci, co mám. Jedy jsou nepotřební, to mám z toho Essentials, jak mám tady ten plugin. A... Takže to starý, známý. A je to už jistě všichni znáte. Ha, jsem to dobře přeskákal, ani jsem se nesnažil. Ale... Tady a tam teďka půjdeme do těch bonusů. Teďka půjdeme tady do těch bonusů a... Já se tady otevřu, takže počkej, takže... Si hodíme game mod. To je... Jedna... A jaká je tady vlna? Fialová, takže hodíme sem... Fialovou vlnu. Otevřeme to a půjdeme sem. Nula a já to teďka půjdu točit v finále. Nebo jsem řekl četl. Jinak to video vyšlo teprve včera, jo. Teprve včera, čili v pátek 28. listopadu, to teprve vyšlo to video a natáčel jsem ho 20. října, takže jen tak mimochodem. Tam předtočím ještě 14 videí a já jsem se jako júkol, že, že do Vánoc, čili do 24. bych se mi chtěl stihnout všechny videa, všech těch 14 videí, co mám teďka předtočených. To jsou otřesný zvuky. Tak jo, jsme tady. A jich máme. Žádný redstone, a co tady vlastně? Bonusové místnosti je možné plnit v jakémkoliv pořadí. Odměna je vždy hnědá vlna. Slouží k odemčení dortových místností. Co tady ještě? Já si to vlastně pamatuju. To je jenom za ten měsíc. K dortové místnosti. K jejich odemčení potřebuješ hnědou vlnu. Můžeš procházet v libovolné pořadí. Hnědou vlnu získáš v bonusových místnostech. V každé dotové místnosti je páčka. Pokud zmáčkneš všechny tři, otevře se ti poslední místnost. Hnědá vlna, jasně, čili... Budeme asi sem, no. To pak tady máme. Žádný redstone. Jo, to asi pamatuju. Jsem tady tenkrát jednou zkoušel, pak jsem tady spadnul ze žebříku a... Tady to moje slavná otočka, co musím udělat, jo, že to jsem sám musel tu trefit. Já jsem nejsem rozklákaný, jo, takže jen to... Tady jste věděli. Tady si hodíme první set home náš. Set home. Enter. OK. Home. What the fuck? Zase bug? Zase je to buglo, to snad ne. Tady můžu skákat od začátku. Ach jo, zase tady ty zatracený žebříky. Počkejte otočku. Výborně. Tak, v pohodě zatím. Tady jsem spadnul, čili tady rychle set home. Doufám, že mě to potom portne sem. Teď to hnedka vyzkoušíme. Home. Výborně, už to sám funguje. Dobrý. Nebylo to nic jednoduchého, takže zase set home. Tak jo. Tam mám trošku lagy. Ne, tam mám strop nad hlavou. A dobrý, povedlo se mi to na podruhý skočit. O, skočit, spíš přejít. Tady dostačil jenom sejít a počkejte, dolů? Jo. Na žebřík, ne? Já doufám, že to teďka dělám dobře, jo? Ne, zase tady to nad hlavou, ten strop. Ach jo, to snad ne. Home. Dobrý. Nedávna. Mají tady být ještě nějaký páčky, ne? Pokud se nepletu. Slyším prase. Je možný, abych slyšel prase. Kde, že odnesla vyberní hru v nás, tak tady moc nepochopil. Dortové místnosti. K jejich odemčení potřebuješ hnědou vlnu, počkejte. Co se tady otevřelo? Otevřelo se tady to. Jasně. Takhle můžu plnit v jakýmkoliv pořadí tam ty místnosti a tady mám tu dortovou místnost. Napřed jdi sem. Já ještě splním ty vlny a pak půjdu teprve sem do těch místností, takže počkejte, takže jdeme, teď jsme byli v té první, takže jdeme sem.
Trocha redstoneu, sakra. A co se tady stane? Sakra. Hop, hop, jsme tady. A nebylo moc těžký. Morně. A tohle se mi nelíbí. To už se mi tady dlouho nestalo. Co myslím, tady to byla hned tajky, tady ta mapa, že jsem mi tady to dělal, že jsem prostě propadával kostkama. Jo, dal jsem to. Jedná vlna, výborně, toho jsme dali. Jen do další místnosti, poslední. Tady to nepočítám, že bude na hodinu, to aspoň doufám, že to nebude na hodinu, počkej, takže to je druhá hnědá vlna. A otevře se tady ta místnost, ne? Výborně, a teďka jdeme sem do té poslední, a pak jdeme do těch dortových. Hodně redstone. Kurva, co to je? Co se tady stalo? To by se mi mohlo podařit. Jo, to už jsem tady to nesměl, to jsem hnedka pod nohama. Běž! Běž, ty vole! Já to nechtěl vůbec utíkat! Ještě to má takový delay, počkejte. Tak to ne, to jsme si neujednali tady to. Běž, ty debile! Běž! Proč to nechce běžet? Mě to vůbec nechtělo běžet, viděli jste to? Tam vůbec nechtělo běžet. Ty vole, tak tady tohle ještě na hodinu. Home. Dobrý, jsme tady. Co stane tady, to se mi nelíbí. Jo, to se mi vůbec nelíbí. Běž! Dobrý. Paráda, třetí vlna, poslední vlna. Jsou myslím tři, ne? A paráda, tohle jsme taky zvládli. Jo, teď mě čekají do toho místnosti. Ta první byla koukám docela velká, do druhý jsem ještě ani nešel. A třetí. A co se má dělat v dortových místnostech? Počkejte, já se musím znovu přečíst. Dortové místnosti, k jejich odemčení potřebuje hnědou vlnu, to už mám. Můžeš procházet v libovolném pořadí. Budu procházet postupně, čili první, druhá, třetí. Hnědou vlnu získáš bonusových místnostech. Mám. V každé dortové místnosti je páčka. Pokud máš všechny tři, otevře se ti poslední místnost. Aha, že budeme teďka mačka páčky nějaký. OK. Napředí jsem, asi by jí proč neradí. Co by bylo na druhé straně? Checkpoint? Checkpoint? A co je to? Otevření dveří, jakých dveří? Všechno, co je tam, je to? Už tady je tady to? Jo, to je možná jenom kvůli tomu checkpointu, ne? Jasně. Snad tady byl nějaký instrukce, kurdy, fisa, to ještě tak rozkáču nějak, jak mi to bude chtít, čo nejdřív půjdeme teda sem, OK. Co, abychom nejdřív jsme šli sem, tak půjdeme sem. To jsou malý kolagy, dobrý, už se zase srovnal. Předtím jsem měl jenom 25 FPS, teď už je standardních 30. 24, 27, no, no to nějak půjde. Už se rozbíhám. Já už jsem chtěl psát home, já jsem si uvědomil, že ho tady nemám. Tady si, já se ani nebudu nastavovat, tady to je pohoda, tady je kousíček jenom. A víc je výhoda, tady zatím není žádný redstone ani moc. Pať, pať. Poslední blok, já jsem to skákal na jeden zátah, sakra, ten poslední blok mě nevyšel krok. Dobře, jsem se nerozběh vůbec, nevím proč. Přitom jsem to dvakrát mačkal. Proč jsem to neudělal nejdřív? Tam má něco ještě, počkejte. Čili teďka, nevím, jestli můžu skočit dolů, asi jo. Co se stalo? Jo, tady se otevřely dveře. Počkejte, takže teďka to musím takhle jasně proskákat a dostanu se k těm dveřím, běž. Já jsem se vzal to brnko, snad to nebude vadit. Snad to tak nebudu nějak vysoko. A co ještě, tak mám ty set homey. Hodně štěstí. Mně nevyšel zase krok. Ale tady za těma blokama si potom dám ten set home, protože... Zase mě nevyšel ten krok, já si na těch kostkách nesmím skákat, já po nich jenom zkusím teďka jít. Dobře, to bych se vůbec nemusel dostat.
A jo, nesmíte po ní skákat, musíte jít, jinak vám to nevíde, ne? Co jsem to napsal tam? Co je to, je tady ten checkpoint? Kde teče voda? Slyšíte někde týc vodu? Checkpoint. Nic to zajímavé, kde? Kde je checkpoint? Nevím. Já si udělám vlastní checkpoint. Ty jo, už jsem se, že to neskočil. Já jsem nevěděl, jestli mám držet shift nebo ne, nakonec jsem ho ta zváčknul, když už jsem byl nad tím. Přece jenom jsem nechtěl, aby jsem to přeletěl. Houseblocky, nesnáším skákání na houseblocky. Vždycky nevím, jestli mě stačí se jenom jenom normálně. Ne, voda mě schodila. Hele, dorty už je vidím. Jíííí, poslední skok, já to zvořu. No, ještě jsem takhle daleko, no, to je fakt skvělý. Dobře, tam jsem se měl rozeběhnout. Hop. Nemusel jsem se rozeběhnout. Pusně, já tě ta voda pustí. Vidí, já tě ta voda pustí. To přepravu. Ne? Já nevím, proč držím ten shift. A co jsem tady? Pa? Výborně. Proč jsem se tam rozbíhal? Já využiju ten checkpoint, je to rychlejší než ten set home, protože to je zase dál buchví kde. A buchví kde, tam je v rohu, ale... Teď jsem ukázal ten roh a spadnul jsem. Proč já mám vždycky jako smůlu, pláv aspoň, kurňa. Ej, tu se hodila ta helma na dýchání pod vodou. Tady, že mě to bude ještě asi chvilku trvat, že to je docela daleko. Home. Mě to neskáče. Teď mě to skočilo. První páčka. A za hodinu si dáme takhle hezky dva dorty. OK. Čili to máme první místnost, teďka bude druhá. Já nepočítám, že to bude nějaký dlouhý, 11 minut. Ne, mě 12, 11, 43. Jen se ještě něco mrknu. Dobrý. Druhá místnost. To je co? To se mi nelíbí. Vidím tam žlutý kostky a žlutý kostky se mi nelíbí. On to přeskočil. Teď jsou nějaký lagy. Dobrý, aspoň že se nevysouvají dvě, vysuneme se jenom vždycky jedna. Já to přeskočím! Já jsem to přeskočil, tu žlutou kostku. No, proč se mě to nerozběhlo? Už jsem byl na té žluté kostce a má i docela dobrý delay. Tam docela dlouho zůstane, ale... No, co to nerozběh po ní? Ty vole, to nefunguje mezerník nebo co? Já to přeskočil! Tak to vždycky nesnáším, když to přeskočí, nebo ještě to vůbec neskočí. Hop, hop, dobrý. Hop. Mně se to zasunulo pod nohama, co to bylo? Tak na ty druhý stříbrný kostle dáme na ty si potom dám sedhou. Ty já jsem zapomněl, že... Já jsem zapomněl, že musím hnedka z toho pryč, že se to vysouvá. Já jsem říkal, jo, ale skočil jsem to. Se mi to zasunulo pod nohama. Přeskočil jsem to. Buď to tam na to nedoskočím, nebo tam na tom zůstanu zbytečně stát, nebo se mi to zase pod nohama, anebo se mi to nerozběhne na té kostce. Proč mě to skočilo dvakrát, já jsem ten mezerník teďka popravdě ani nezmáčka, skočilo mě to. Proč se mi to nerozběhne? Proč to skáču tak děsně rychle, proč se neodpočnu, rozmyslet, teď šli tady dvakrát, a pak taky dvakrát, hop. Dobře, nemůže to by se nesměl to přeletět. To na tom tak děsně nesnáším. Tady jsem říkal, jestli hodíme tady to, že tady to bude ještě asi na hodně dlouho. No a zrovna jsem to skočil, co se stane tady, tady se to vysune, ne? Delay. Běž! Mě to nechtělo utíkat, ale vůbec, já jsem se dvakrát rozběhal, ani jednou se to nerozběhlo, no to jsem teprve tady, to se mě děláte prdě, ne?
Přeskočil jsem. To prdele, já to přeskočím vždycky tu žlutou kostku. Když se mi tam na ní podaří skočit, tak ji zase přeskočím. To zkusil jsem nejprve skočit najednou, bohužel nejde. Víte, ta stříbrná byla o kostku mín, tak to skočím najednou a na nějakou žlutou kostku se můžu úplně vysrat. Zase, já ji prostě vždycky přeskočím. Dobře. Ne, to prostě nejde. Ne! Já už se nedostanu. No, konečně. Honem. Dobrý. Cože? Počkejte, jako to mě nikdo neřekl, že to musím skočit. Najednou. Tak to ne. Běž ty debile! Ty jo. Tak teď nevím, kolik jsem tam měl za sebou delay, ale jako... jsem to dal tak jsem to skočil. Ne, tady mám strop nad hlavou, ale to je to ještě dobrý. Druhá páčka, jdeme na třetí. Ty jo, tak tohle mě teda dobře dostalo. A třetí... pojď. Ojojoj. Vůbec se mi to nelíbí, vidím tu hodně žlutých bloků a to se mi nelíbí. Tyhle, proč jsem se vlastně na to nesoustředil na ty skoky. Já to vždycky skáču, no tak prostě automaticky, že už nad tím nepřemýšlím, no. Třeba se teďka mě to vůbec neskočí, že jsem nešel zmáčkou mezelník, je nějak za tu hru mezelník, já jsem na to zaplatil a prostě on se nezmáč. Starý dobrý triček. Nebudu se s ním tady patlat. Nebudu se tady s ním patlat. Chladněka, to zkusím sloupnout, jenom tak jednoduše. Au. Tak teď by mě to schodilo, jak by jsem byl hodně naštvaný. Kurňa, fix. Set home. Zůstane tady. Mohl se to vysouvá z druhé strany, mohl se to nevysouvá ode mě, ale ke mně. Protože mě to tam nevyšlo potom. Home, teď jsem mohl skočit dvakrát. Ty vole, teď jsem přeskočil ten pressure plate. Dobrý, dal jsem to. Víte, v pohodě, zatím bez cheatu, bez game modu se to tady dává. Žebřík. Ještě si to není skákání na žebřík, ale co to je? Běž. Běž ty debile! On neutíká, on je zpomalil uprostřed toho běhu. No, ale jsem tady. A on mě zpomalil, viděli jste to? Já jsem běžel a pak mě to jenom zpomalilo a už jsem se nestihl rozeběhnout. Proč neběží? Tyhle, to je debil, on se nám vždycky zastaví uprostřed. Vždycky uprostřed se tam zastaví. No já jsem ještě napůl mrtvej. On se nám vždycky uprostřed zastaví, ten kreten. Proč? Tady už mě to nebaví líst po tom žebříku. A mě se zase nezastav, dobrý. A já nechápu, proč se nám vždycky jak debilně zastavil, počkejte. Mě zastaví zeď, já když běžím uzdě, jak mě to zastaví zeď, no to snad ne. Sledujte, jo? Uzdě je zastavil jsem se, úplně zbytečně. Co je tady to? A co to tu je? To je jedno. Tak se nahoru hezky. Hej, takhle by mohlo být celý nervus, jenom se takhle prostě procházet kolem zdi. To by bylo dobrý. Plně to možná i to nervu se bavilo. Já jsem držel shift. Teď kde jsem? Ne. Pamatovat neběže tu zdi. Musím se, že to nestihnu, to bylo těsně, já jsem slyšel, že těsně za sebou. A já tady to by fakt mohlo být celý nervu se jen takhle běžet pozdě a komentovat tu mapu. No, ta žlutá s tou stříbrnou, to tady docela dobře k sobě ladí, jako. Má to docela pěkně vymyšlený, takhle se mi to líbí. No, ale takhle to prostě vždycky komentovat tu mapu, no to by se mi líbilo, to je panečku. Nebo nervuju se, ale mám dobrou náladu, ten pořad by se jmenoval. Je to, že si vždycky zahrál jenom pro srandu a žádný tady nervování se s kostkama, kurník fix.
Jo, tady takhle prostě jenom. No možná nastavit nakrádají ten game mod. Jsem tu? Máčko jsem všechny tři páčky, tak počkej, tak schválně jdu. Ty jo, si se zabiju. Těsně, těsně! To je, bych se zabil, tak by to byl konec asi. Dobře, se to, jsme tady, kde jsme minule skončili. Gratuluji, dohrál si kompletně celou mapu, včetně všech vedlejších úkolů. Snad jste se moc nenervovali, i když to byl samozřejmě záměr. Snad se ti mapa líbila a splnila očekávání. Co máme? Zlato, diamanty, co je nahoře? Hodně věcí. A kam můžeme začít survival sérii, ten jasný mapě. Heh, to by bylo zase zajímavý kurník fix. Ale to je flat mapa, tady by se nic moc dát dělat nedal. No nic, tak ale počkejte, já to tady s váma před tím rozloučím. Aha, on je tam žebřík, já to beru z druhé strany, počkejte, tam ještě nahoře napsanýho. Druhá pro zabijáky. Tak jo lidi, já se s váma pro dnešek rozloučím, doufám, že se vám tady ta mapa líbila, že se vám to líbilo, že jste... Že vás snad nevadí, že jsem to dohrál až takhle po měsíci v podstatě, jako já jsem to už minule dokončil, když jsem prostě nedělal tady ty bonusové místnosti, ale dneska jsem je teda dokončil, mám to hotový za 21 minut a já se s váma pro dnešek rozloučím a zase někdy, ahoj. Prse.